krásný jaro a krásný místo. To teda bývalo. Jež, ty sprchy jsou. Ale tak to by se dalo vyčistit. Já si myslím, že to tady někdo nechává uměle. Uměle chátrat. No, že to technologie bazénová je špatná, ale... Milí Karlovarští, zlobte se na mě. Co vám k tomu povím? Jezdím takhle na kole s kytarou, s kolem na zádech. A zjím tohle pacičku. Myslím si, že bychom se všichni varští měli podepsat pod milion chvilek, protože pan Bureš nám teda pěkně zavařil s tím, ne?